ovlivnění toho, jak bude vybrat obec, městská část, je zásadní, co v ní je umístěno, jaké stavby se aktivity se v ní realizují. A to není teda jenom věc umístěvání těchto staveb, ale to už základem je podoba územního plánu, protože územní plán má za cíl stanovit funkční plochy, má koordinovat soukromé veřejné zájmy, vytvářet předpoklady pro vyvážený rozvoj, stabilní rozvoj území. Vys ustanovení paragrafu 18 a paragrafu 19 stavebního zákona. To, jak vypadá územní plán, tedy determinuje a je zároveň teda podkladem pro rozhodování v územním řízení a jeho podoba determinuje, co vlastně může být umístěno. Už tedy ve fázi územního plánu je potřeba aktivně sledovat, co se děje, co ten územní plán bude moci umožňovat a ovlivnit tak možný budoucí vývoj a to, co třeba tak už v územním plánu se snaží zabránit nějakému záměru, které víme a který nechceme, aby byl. Sice podle soudního řádu správního, který upravuje soudní přezkum o opatření obecné povahy, tedy územním plánu, tak není podmínkou pro podání žaloby, aby se ten, kdo podává žalobu proti územnímu plánu, účastnil územního plánování jako vznášel námitky a připomínky. Avšak podle judikatury potom následně v územním řízení už nemůže svými námitkami směřovat proti tomu, že v dané funkci má být nebo že v daném území má být realizována nějaká funkce, nějaký typ stavby, protože to je námitka proti územnímu plánu a ne proti místní konkrétní stavby. Zároveň i to, jak byl aktivní v rámci územního plánování, tak zvyšuje na možnost nebo šanci úspěchu při navedení územního plánu u soudu. Předpokládám, že Arnika bude následně rozesílat podklady, takže odkazy na ty rozsudky dostanete spoustu prezentací, takže já Arnika tady nebudu předčítat a není by třeba si to asi konkrétně zapisovat. Přezkum územního plánu soudem je možný na základě soudního řádu správního paragrafu 101a až 101d. V minulosti pro podání návrhu na přezkum územního plánu nebyla stanovena zákonně žádná lhůta. Novelou z roku 2011 byla stanovena 3letá lhůta od účinnosti územního plánu. To znamená, že zase i v této věci vyplývá, že je potřeba mít aktivní a sledovat územní plánování, aby došlo k promeškání té 3leté lhůty, protože po jejím uplynutí už není možno územní plán u soudu napadnout, respektive návrh lze podat, ale soud je odmítne jako opoždění. Podmínkou legitimace, tedy přístupu k soudu toho, aby se soud zabýval tím návrhem, je tvrdit, že ten, kdo ten návrh dává, byl zkrácen na svých právech. Nejvyšší správní soud to v minulosti vyložil v celku restriktivně a v usnesení rozšířeného senátu číslo 1AO1 z roku 2009 to v podstatě zredukoval na vlastníky, nebo ty osoby, které jsou oprávněny napadnout územní plán, na vlastníky nemovitostí, v případě nositele jiných věcných práv, někoho, kdo má věcné břemeno, tudíž zase právo k nemovitosti. A výslovně vyloučil, že by navrhovatel mohl být nájemník ten, kdo v daném území jenom bydlí, ale nevlastní tam nějakou nemovitost. Je to příliš restriktivní výklad, protože nejsou zde vlastnické právo není jediným hmotným právem, jsou zde i jiná hmotná práva na příznivé životní prostředí. A to
a ruská úmluva, kterou Česká republika, ratifikovala, ruské listina základních práv svobod, stanoví, že lidé mají právo na příznivé životní prostředí a mají právo na soudní ochranu tohoto práva. A tento výklad, který provedl rozšířený senát v tom usnesení, toto právo porušuje. Trvalo to dlouho, ale uznal to i následně to uznal ústavní soud a v jiné kauze uvedl, že vlastně nelze redukovat účinnost územního plánu jenom na zásahy do vlastnického práva, ale že se skutečně jedná i o zásahy do jiných práv, do práva na příznivé životní prostředí, a to právě z důvodu, že ty stavby, záměry se v území projevují nejenom tím, že někomu leží na pozemku nebo jsou vedle jeho vlastnictví, ale že mají emise, hluk, znečištění ovzduší, vliv na pohledy, nárůst dopravy a podobně. Tento v zásadě přelomový nález ústavního soudu, který zároveň i prolomil dřívější názor ústavního soudu, že spolek jako právnická osoba nebo občanské sdružení podle dřívější terminologie nemůže být právo na příznivé životní prostředí. Ten nález byl vydán v loňském roce a letos v říjnu, vlastně před měsícem, byl potvrzen dalším nálezem, který tuto argumentaci zopakoval, a s tím, že předtím to byl první senát ústavního soudu, teď je to druhý senát, čtvrtý senát ústavního soudu, jak vyplývá ze spisových značek, tak doufáme, že tento posun, že k němu jde v rámci celého ústavního soudu. Plyne z toho, že napadnout územní plán a tvrdit zásah do práv mohou teda nejenom vlastníci, ale i občanská sdružení nebo nově spolky, které vznikly s cílem ochrany životního prostředí, a to právě z toho důvodu, že jestliže jejich členy jsou fyzické osoby, které mají právo na příznivé životní prostředí, a zároveň tyto osoby využily ústavního práva sdružovacího, tak ten subjekt, který vlastně je realizací ústavních práv, by neměl mít menší rozsah práv než jednotliví lidé. Pro vás jako zastupitele je ještě významné, že tam je, že ve soudním řádu správním v paragrafu 101 a odstavci 2 je výslovně uvedeno, že návrh na zrušení opatření obecné povahy nebo jeho části může podat také obec. Nejvyšší správní soud v usnesení 3AO9 z roku 2011 dovodil, že i městské části hlavní město Prahy jsou způsobilé podat návrh na zrušení územního plánu nebo jeho části. Ta diskuse tam byla z toho důvodu, že městská část není obcí, nemá plnou právní subjektivitu a v zásadě je právně svým právním životem odvislá od hlavní města Prahy a statutu, který jí přiznává nebo nepřiznává určité práva, možnosti určitý rozsah samostatné působnosti. V její samostatné působnosti. Městská část tedy na základě toho výkladu, který zaujal nejvyšší správní soud, může tedy napadat územní plán na hlavní města Prahy, plus v případě, že by se jejího území dotýkaly zásady územního rozvoje Středočeského kraje, kdyby se jednalo o hraniční městskou část, tak může napadnout i tyto zásady územního rozvoje Středočeského kraje. Jestli se nepletu, tak jedna taková to žloba už byla úspěšná, protože v hlavě nemám, nevím přesně, nevím její číslo. Co může městská část přitom tvrdit? Nebo na základě čeho vzniká v městské části toto oprávnění? Ze zákona o hlavním městě Praze má městská část pravomoc schvalovat program rozvoje, svého rozvoje.
její přímo ze zákona, tedy přiznána nebo dána určitá, určitý projev práva na samosprávu. Podle zákona se dále může vyjadřovat k návrhu územně plánovací dokumentace hlavního města Prahy, když přímo zákon jí dává určitou roli v rámci územního plánování a podle stavebního zákona, tedy už v územním řízení, uplatňuje námitky v územním řízení k ochraně zájmu obce a zájmu občanů obce, což se analogicky dá převést na účast městských částí, v případě, že jsou účastní územního řízení, takže hájí zájmy svých občanů. Jedná se tedy na jedné straně o realizaci práva na samosprávu, ústavní práva přímo té městské části a tím, že má hájit zájmy svých občanů, tak se dostává do podobného vztahu k právu na příznivé životní prostředí, že je lze dovodit a judikát to zatím jako bez právní soudnictví to ještě vykládáno nebylo, ale lze dovodit, že může hájit i právo na příznivé životní prostředí svých občanů právě s odkazem na stavební zákon a na svoji roli a to, že obec je společenským občanům a městská část je tedy společenstvím občanů městské části. V civilní části soudnictví toto přenesení práva už konstatoval relativně před delší dobou nejvyšší soud v usnesení CD on civilní dovolací 330/90/97. Čili tady z toho vyplývá ten základní rámec toho, co obec nebo městská část může hájit, na čeho se může dovolávat, když bude podávat návrh na zrušení územního plánu nebo jeho části. Jak už jsem říkal, podmínkou není, aby ten, kdo dává návrh, tedy i městská část, aby předtím aktivně znášely námitky, ale jak už to konstatoval nejvyšší správní soud, tak to potvrdil ústavní soud, je to určitě věc, která zvýší to, že se daná osoba účastní územního plánování znáší na připomínky, tak zvýší pravděpodobnost a šanci úspěchu při případném soudním přezkumu napadeného územního plánu. Ústavní soud konstatoval, že ten, kdo nijak nevyjeví svoje námitky v rámci územního plánování, tak ani nemůže očekávat, že pořizovatel územního plánu sám bude vědět o tom, že takové námitky by byly možné a že se jimi bude nějakým způsobem relevantně zabývat. A tudíž ani nelze žalobě vytýkat, že například neřešil nějakou věc, která by, nebo nějakou otázku, která by vyplývala z takovéto námitky. A tudíž uplatnění té námitky až v rámci soudního přezkumu je podstatně náročnější, protože například kdyby oproti tomu, kdyby daná osoba řekla už v rámci územního plánování, tak nelze vytýkat územnímu plánu, že se danou námitku nevypořádává, že nereaguje nebo odůvodňuje, proč zvolil nějaké řešení a ne jiné, které by například ta námitka požadovala. Tedy ač to skutečně není podmínkou podání žaloby, tak je velmi vhodné být aktivní a sledovat územní plánování a v případě, že máte námitky k nějakému řešení, tak je vnášet co nejdřív a pokud možná něco nejlépe odůvodňovat. Návrh na zrušení územního plánu hlavního města Prahy se podává u městskému soudu v Praze. V případě, že by se napadaly zásady územního rozvoje Středočeského kraje, tak k krajskému soudu v Praze, nebo ten má jinou místní působnost. Odpůrcem je hlavní město Prahy, v případě magistrát hlavního města Prahy. Před tou novelou z roku 2011 se dával návrh přímo k nejvyššímu správnímu soudu, to bylo zrušeno, byl přetížen a když zákonodárce zvolil řešení, že nyní v prvním stupni
projednávají tyto návrhy krajské soudy a zároveň tím se otevřela možnost podání kasační stížnosti proti rozsudku, kterým se ruší nebo zamítá žaloba ve věci soudního přezkumu územního plánu. Podle zákona správní soud posuzuje zákonnost územního plánu, nikoli jeho věcnou správnost. Vychází to z toho, že územní plánování je vysoce odborná činnost, ke které má kapacitu znalosti území, odborné znalosti právě pořizovatel, zároveň zastupitelstvo, tedy orgán, který schvaluje územní plán, je nadáno právě na samosprávu a odpovědností za území a je tudíž primárně na něm a na tom zpracovateli, aby zvolil vhodnou podobu toho, jak území má být řešeno. Správní soud k tomu nemá ani kapacitu, ani odborné znalosti a bylo by to vyloučení z zásady dělby moci, že správní soud by neměl tvořit politiku, neměl by vytvářet pravidla pro území určitých obcí, když správní soud z toho důvodu má přezkoumávat pouze zda územní plán je v souladu se zákonem, je zabil vydán v zákoně, a ne zda je úplně nejlepším vhodným řešením, protože tím by už zasahoval do jeho tvorby. Samozřejmě v případě zcela nějakého nevhodného řešení, kdy už se jedná o exces z toho, aby území, z toho, co vlastně územní plán má dělat a že jak má koordinovat různé zájmy, až by neměl být diskriminační, tak pak už takový exces může být vadou zákonnosti územního plánu, ale tam je dobré potřeba doložit, že ta nesprávnost je takového rozsahu, takové velikosti, že už se jedná o exces. Před tou novelou z roku 2011 měl Nejvyšší správní soud za úkol ze zákona zkoumat zákonnost, tedy územního plánu, tedy i když nezákonnost nenamítal navrhovatel. Po novele je správní soud vázán rozsahem a důvody návrhu. Tedy tím je kladena výrazně větší váha a zodpovědnost na toho, kdo podává návrh na zrušení územního plánu, protože musí dobře tvrdit a dobře odůvodnit, proč je podle něj daný územní plán nezákonný, v čem ta nezákonnost spočívá a plus teda, že je tím zasaváno jeho právo v případě návrhu dávného městskou částí nebo obcí, že je tím zasaváno její právo na samosprávu, právo na příznivé životní prostředí v obci v městské části. A co tedy konkrétně napadat? Je to velmi individuální, záleží na konkrétní situaci. Nelze a priori tady obecně říct, co má být napadáno, protože procesy jsou velice rozmanité podle toho, jak k tomu přistupuje který pořizovatel, jak k tomu přistupuje které zastupitelstvo, jak vypadá konkrétní řešení. Může být důvodem pro zrušení jedna velká zásadní vada, nebo také může být komplex více drobnějších vad, které sami o sobě, kdyby byly stály, tak by nebyly důvodem pro zrušení, ale dohromady v komplexu už důvodem ke zrušení jsou rozsudek Nejvyššího správního soudu. Je možno napadat procesní vady, ale to jenom za podmínky, že vedly nakonec k zásahu do hmotného práva. To znamená, že není nutno tvrdit jenom zasažení hmotných práv, ale i vady procesní s tím jsou podmínkou, že to nakonec zasahuje do hmotné právo. Jak už jsem říkal, obec může tvrdit zásahu práv a zájmu svých občanů právě s odkazem na tu dokumentaci přenesení práv na příznivé životní prostředí s občanům na sebe. Nejvyšší správní soud
vytvořil v rozsudku, ustanovil určitý algoritmus přezkumu územního plánu, je to rozsudek 1AO 1/2005, 98 z roku 2005. A tento algoritmus přezkumu obsahuje pět kroků. Nejprve se jedná o formální kritéria. První krok byla dána pravomoc správního orgánu, který vydal územní plán. Zde podle zákona územní plán schvaluje zastupitelstvo, to znamená, že to nemůže být ani nějaký akt třeba úřadu, městského úřadu, který by vydal územní plán, musí to být zastupitelstvo. Když se prověří, že to vydal ten orgán, který k tomu má pravomoc, tak zkoumá v dalším kroku soud, jestli nepřekročil svoji působnost, to jest, jestli působnost místní a věcnou, to jest, jestli například zastupitelstvo města Prahy omylem nevydalo územní plán pro Brno, to bylo překročení místní působnosti, anebo zda nestanovilo zrovna plochy nad místního významu na postavení Prahy by Praha stanovit mohla, ale obec mimo Prahu, tak například by překročila svou věcnou působnost, kdyby ve svém území vymezovala plochy nad městního významu, což je kategorie, která je určená k vymezení v zásadách územního rozvoje a tu pravomoc, tu působnost má kraj, respektive zastupitelstvo kraje. Dalším formálním kritériem, které zkoumá Nejvyšší správní soud, je procesní postup správního orgánu. To je významné kritérium, protože velké množství územních plánů bylo zrušeno právě z důvodu porušení procesního postupu v rámci jejich pořizování. Když ani v tomto případě, když ještě ani v tomto kroku nezjistí správní soud nezákonnost, tak jde, kroky dělá postupně, jestliže v kterémkoliv z nich zjistí nezákonnost, tak provede zrušení územního plánu nebo jeho části a nemusí zkoumat další kroky, když došlo k jasnému překročení pravomoci a územní plán, jako by vydal někdo, kdo tomu není zmocněn, tak není důvod zkoumat jeho obsah a tak dál. Tedy, když územní plán obstojí ve třetím kroku, správní soud přistoupí ke kroku čtvrtému a pátému k materiálním kritériím. Nejprve rozpor s územním plánem s hmotným právem. Zde připomínám, je nutno tvrdit ve svém návrhu na zrušení územního plánu, že zde je takový rozpor s územním plánem, že zde takový rozpor s hmotným právem je. A potom následně, kdyby tam nebyl přímo rozpor s hmotným právem, tak zkoumá ještě držení zásady proporcionality. Podrobněji zmíním přezkum procesního postupu, to je ten třetí krok. Jak už bylo konstatováno, ne každé pochybení je dostatečně silné na to, aby vedlo ke zrušení územního plánu a ne každé procesní pochybení je takové, že k tomu vede. Musí mít určitou intenzitu. Zase, abychom s návrhem uspěli, tak je potřeba ta pochybení tvrdit, prokázat, konkrétně je prokázat. Procesním pochybením, které povede ke zrušení nebo může vést ke zrušení územního plánu, je například vynechání nějaké fáze územního plánování, že neproběhne řádně SEA nebo zjišťování, zda má proběhnout SEA, že neproběhne posouzení kumulativních energetických vlivů. To konstatoval rozsudek Nejvyššího správního soudu, tam jak je citován. Další procesní vadou, která může vést ke zrušení územního plánu, je nedostatečné vypořádání se vznesenými námitkami. A to jsme u toho. V případě, že jsme proti nějakému záměru nebo chceme, aby územní plán řešil nějaké území určitým způsobem, je potřeba vznášet námitky, dostatečně uvodnit. A když to potom pořizovatel ignoruje, zastupitelstvo schválí územní plán, přestože ty námitky byly ignorovány, může to být důvodem pro zrušení tohoto územního plánu. Tedy vyplatí se být aktivní v rámci územního plánování.
Vadou také je neopatření stanovisy ručných orgánů, například těm vznesení námitkám. Ručné orgány vyjádří své stanovisko k návrhu územního plánu, ale jestliže v námitkách napadám tuto podobu a říkám, že je nevhodná například do ochrany ovzduší a pořizovatel toto přijde a nevyžádá si vyjádření ručného orgánu v dané oblasti, tak se jedná o vadu, která může zase vést ke zrušení územního plánu. Vadou je, když se pořizovatel vypořádá s námitkou, jako by to byla pouze připomínka. To je upření práv toho, kdo má upření procesních práv tomu, kdo má právo podávat námitky, s tím, že ale zase musí to vést tomu, že to zasahuje jeho hmotné právo. Obecně vadné vypořádání připomínek. Nejvyšší správní soud konstatoval rozsudku 4 AO 5 2010, že spořitelům nemůže jen tak přejít připomínky, jenom protože to jsou připomínky. I jimi se musí kvalifikovaně zabývat. A další velkou vadou je nepřezkoumatelnost územního plánu. V případě, že je rozporný, je nesouhlad mezi textovou a grafickou částí, tak není zřejmé, co platí. Územní plán je nepřezkoumatelný. Nebo například, když v návrhu je obsaženo nějaké řešení a potom následně těsně před schválením bez toho, že by bylo možno, dána možnost lidem se k tomu vyjádřit, bude schváleno jináčí řešení, nějaké odchylky, například, že dojde ke změně určité funkční plochy, tak a odůvodnění územního plánu není vysvětleno proč a jak k tomu došlo, tak se jedná o nepřezkoumatelnost pro nedostatek důvodů a v této části je potom tato vada může být důvodem pro zrušení územního plánu. Dalším krokem jsou už ta materiální kritéria, rozpor s hmotným právem, je to například porušení hierarchie, kdy podle zákona, podle stavebního zákona, územní plán musí být v souladu se zásadami územního rozvoje a v případě, že zásady územního rozvoje stanoví pro nějaké území nebo mají pro nějaké území nějaký koridor nadregionálního významu a územní plán to nerespektuje, vymyslí tam jiné funkce, jedná se o rozpor s požadavky stavebního zákona, rozpor s tím hmotně právním požadavkem a je to důvod pro zrušení. Dalším příkladem hmotně právního rozporu je překročení požadavku nebo maximy z paragrafu 55 odstavce 3 stavebního zákona, a tedy, že územní plán vymezí nové zastavitelné plochy, přestože nebylo prokázáno, že jsou již plně využity stávající zastavitelné plochy a není prokázáno, že je potřeba nové plochy vymezovat. To je hodně právní ustanovení, které omezuje tvorbu územních plánů a jestliže je porušeno, je to pak tam územní plány v rozporu s hmotným právem a je to důvodem pro jeho rušení, pro možnost jej zrušit v případě, že bude napaden. Konečně posledním krokem je porušení zásady proporcionality. Jedná se o to, že zásada proporcionality byla zatím koncipována ve ochraně vlastnického práva právě z důvodu, že správní soudy zatím převážně poskytovaly ochranu vlastnickému právu v rámci soudního přezkumu územních plánů. Vlastnické právo je garantováno článkem 11 listiny. Nemůže být do něho zasahováno bez zákonného důvodu v rozsahu nebo v míře, která nemá důvod a která nevede k zákonem sledovanému a propovanému cíli. Tedy v případě, že by územní plán stanovil omezení pro nějaké pozemky bez toho, že by to byl nějaký spravedlivý cíl, že by to sledovalo rozumný důvod a zároveň vedle by jiné pozemky bez jakéhokoliv viditelného rozdílu upravovali jinak, tak to může být napadeno, že omezení těch prvních pozemků je v rozporu se zásadou proporcionality.
popisuje to nejvyšší správní soud v rozsudku 9 ALS 1/2012. Příkladem může být třeba vymezení veřejné zeleně ve větším městě, v místě, které je výrazně dopravně zatíženo a je potřeba, aby tam vznikla veřejná zeleň, která odlehčí zatížení území, tak zde i shodno ty podmínky, to může být přiměřené omezení vlastnického práva vlastníka toho pozemku na rozdíl od vymezení veřejné zeleně v malé obci, která je obklopena zelení, nemá hlukovou listní zátěž a to, že tam je veřejná zeleň, je odůvodňováno jenom tím, že chtějí, aby vlastník pozemku tam vykácel na náletové dřeviny a aby se obnovil výhled z jedné části obce na druhou část obce. V daném případě už to není legitimní cíl, který vede k tomu takovému zásahu do práv toho vlastníka. Městská část držby argumentovala právě na příznivé životní prostředí právě na samosprávu, tak může napadat obdobně nebo ukazovat obdobně na zásadu proporcionality v případě, že by na jejím území mělo dojít ke koncentraci škodlivých funkcí nebo by byly rušeny funkce, které mohou vést ke zlepšení životního prostředí. Nevím ale zatím o rozsudku, který by řešil zásadu proporcionality ve vztahu k takto vymezenému napadení. Takže říkám, že něco takového by bylo možné. Tak a to je k soudnímu přezkumu územních plánů vše. Děkuji za pozornost. Než bych překročil k soudní ochraně v rámci územního řízení, tak nevím, jaký je čas, ale asi, jestli byste měli dotazy k územnímu plánování. Právě já jsem, děkuji teda za skončení, já jsem se domnil, že už teď za druhá půlka, protože máme 3:45 a bojím se, že řada lidí má zase programy, které musí následovat jako podle 3 hodiny, tak nechci to úplně, takže necháme teďka na otázky a prosím. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, když navrhovatelem změny územního plánu je celá městská část, jestli musí to projít radou, zastupitelstvem městské části a pak teprve to má schválit magistrát, nebo jestli je možné, že taková změna může být schválena pouze radou městské části a rovnou předána teda zastupitele hlavního města Prahy ke schválení. Přijednám se, že vám to z hlavy neřeknu, musel bych se podívat na vymezení pravomocí zastupitelstva a rady, jak je zákon na místě Prahy, v souhlasu. Já jsem máme tady jeden mluv, takže můžeme nechat reagovat. Já se pomalu, já bych si na to úplně potřeboval. Já jsem se s ním zabývala blíž, takže to vím. Teď v Praze to probíhá, nebo respektive podle usnesení zastupitelstva by to mělo být tak, že městská část by to měla projednat. A jakoby je spíš asi na ní, jestli v radě nebo v zastupitelstvu. Je v pořádku, i když to udělá rada jenom. Pokud to zastupitelstvo nevyhradí. Ale podle stavebního zákona a podle toho, jak by to mohlo dál vypadat v Praze, ale zatím, že to tak neplatí, tak by všechny podněty měly už rovnou na velké zastupitelstvo, respektive do velké rady. Takže jakoby teď to ještě projednávají městské části, ale stává se, že některé podněty přes ně vůbec nejdou, že jdou rovnou na velkou Prahu, ale pokud je sama městská část navrhovatelem, tak by se k tomu měla vyjádřit její rada, respektive její zastupitelstvo. Já jsem myslela, že tam není povinnost, že to musí schválit zastupitelstvo. Jo, jakoby, jo, není povinnost, aby to dělalo zastupitelstvo, může to dělat rada, ale zastupitelstvo si to může vyhradit. Já jsem to říkala obecně ke všem podnětům, ale když to je podnět městské části, tak by to měla dělat rada, ale zastupitelstvo si to může vyhradit. Takže jako zastupitelé si můžete říct, tohle chceme dělat my a nejen to na radu. Takže nemusí to jít jenom přes tu radu, ale může to jít i přes zastupitelstvo. Dobrý den, Čkadecký, já jsem se chtěl dotázat, když v územním plánu je vymezená plocha jako čistě obytná, takže ta žlutá v tom starém územním plánu, a
teďka tam jsou užší komunikace, než vyhovují zákonu, tak tam je výjimka, že ty komunikace může stavební úřad schválit i v tom menším, v té menší šířce, než je předepsané. A tak jsem se chtěl dotázat, jaká tam je třeba rozhodovací praxe soudů, jak se k tomu staví, když třeba ty občani řeknou, že jim to nevadí, že tam mají takhle úzkou komunikaci a úřad podmiňuje, že ta komunikace musí být tak široká, jak je uvedeno v zákoně a třeba nebude chtít udělit uvedenou výjimku. Ne, že bych si z hlavy vzpomínal na rozsudek, který tuto otázku řešil, takto specificky, ale v zásadě, jestliže šířka komunikace následně vyplývá ze zákona nebo ze zákonných požadavků nebo z normy, na kterou se zákon odkazuje, tak při umístěvání stavby a tudíž té komunikace už jaksi má být to řešení v souladu se zákony, s předpisy platnými v době, kdy je rozhodováno. A jestliže územní plán stačí užší komunikace, ale předpisy vyžadují větší šířku a určitě někam to vyžaduje, tak prostě stavební úřad má rozhodovat souladu se stanoviskem dotčeného orgánu a správnými předpisy platnými v dané době a má umístit komunikaci širší. Na pořizování opatření obecné povahy nebo na jeho schvalování se má přiměřeně obdobně použít i předcházející část první, druhá, třetí správního řádu a tedy i požadavek, aby to řešení nebo to, co je schváleno, vycházelo ze něco jako malinko oslabený princip materiální pravdy, že prostě má vycházet ze zjištění stavu věci v míře potřebné pro vydání rozhodnutí nebo pro vydání toho opatření obecné povahy. Teďka je otázka, až to má odpovídat, tedy, že má zjistit jako skutečný stav věci, ten pořizovatel, ten orgán. A teďka v té míře potřebné. A určitě se dá napadnout, a byla by to jedna z procesních vád, říkal bych, že to nemůže projít tím testem, tím krokem posouzení řádného procesu při schvalování, že vlastně si neopatřil odpovídající podklady, které popisují to území, tak jak to opravdu je, a vlastně vychází z podkladů, které neodpovídají tomu, jak to území už vypadá. A je to podle mě vada. Ale tam je potřeba to podle mě zodůvodnit hlavně tím, že ty podklady neuvažují tu komunikaci, nebo prokázat, že ten stav je jinačí, než z jakého ty podklady vyplývají, protože nelze říct, nějak paušálně, že půl roku starý podklad je ještě dobrý a tři čtyři roku starý podklad už je zastaralý. Myslím si, že to by takhle bez nějakého odůvodnění, proč už je zastaralý, by to správní soud nevzal, že už je zastaralý. Zase při tom posuzování by správní soud podle mě nejspíš argumentovali tím, že územní plánování je v zásadě rozsáhlý časově náročný proces a že tam nelze požadovat, aby všechny podklady byly měsíc staré v době, kdy o tom rozhoduje zastupitelstvo. Jo, že by prostě uznal, že tam musí, že ty podklady, právě protože to je proces, který má různé fáze, takže vznikají v různém časovém období. A aby se to překonalo, tak dobré konkrétně tvrdit jejich aktuálnost právě tím, že tam je, že už v území existuje významná komunikace, která dává významný vliv, ale ty podklady ji nemají a že právě proto měly být změněny a právě proto nebyl zjištěn stav věci v míře potřebné pro to, aby došlo ze schválení. No, čiže dobré konkrétně pojmenovat ty vady konkrétně. Jo, tam je.